tam ty kmečky. Jo, jo. Ještě to jich znám. Skoro je rodí jako už opůlka. Mít s mámou opůlka. To strašně užíváš. Se natáčí s ní a natáčí na tak. Ale v těch podobotkách je myslím docela zima. Mhm. Docela jo. No my tam teď máme brzovce. Nebo nějakým nevím. Oni jsou z toho sůru a ještě neviděli někdy sníh, ani nezažili počasí. Jakože mrzne, že? No. Takže jsem přijeli, je to tam nevybavený, tak první den zapadli do moci a ačkoliv stačí skoupil ty nejtepší, ale jeden taky hrozně velký. No. A už jsme měli na něj velikost kabátu, tak koupil to největší, co a zbytek. Se to vždycky narval a prejdu třech svět. A líbí se jim, jo, to sníh. No jako, ale říkali, že už stačí. Víš, tam je to, až jsou zvyklí. Mám se nějaká oteplí. Já, to je ta nová, pětibarevná. Jinak můžeš udělat takovou zajišťku v ulici domů a tam se zase nepojíme. Hmm. Takový vždycky na měsíčku to má otázky. Vždycky jde. Jo. To není zákaz vždy, ale myslím si, že není. Na která to je slepá? Jo, ha. No tomu se nedal za mnou. Jo, ale nedá se tam zadejme. Tak můžeš tady za tím autem kolem mandarínu a vyjedeme jakoby tam v kousek dál, jenom to spozit těch barátů, ale to je vždycky. To je prostě takový malebný, to má mě hrozně. Tady je to naše milovaný kdysi kafé, kdy to
Tak jsme jednou šli? No, no. Jenom to tak projedeme, ale je to tu hezký, podle mě. Tady jsme šli do toho plného Petráčku, nebo kam? No, dobrý. Je super obsluha. Víte, na ty auta nejsem mnou slyšet, ne? A to jsem jenom směl jako si, no, ale je to hezký. Jsem zase dvě azijatky. Málem. Jsem přihrzený v toho domu, jak se jim projíždí. Ale bohužel. Je to oškrtavý zvrch. Thank you.
espresso, aspoň ne. Dimičo. Tady je někde tam, ne? Barde? Tam jsou nějaký? To bylo tam. Tam to píchnem. Pocit, mi to úplně jedno, že sněží. Ne? Tam budou Italové, ze svého vždycky Španěla. Za kotu, no. Cože? Za kotu, no. A my to, ne? Ta vinoteka není někde? Ne, to je jako v hodně dávno. Kam? Dál se dostaneme kam na nemocnou žiru. Do Hlešovic, no, teď chtěl vrátit, jakoby, přejedeme potom tam u Hlešovic tu řeku, jak jakoby magistrála tam končí, a tam potom jsme vyjeli jakoby přes Letnou nahoru. To je tento nátor. Já vím, ale ještě jakoby tam zezadu jako tam... Tak je těch, co
červená? Jo. To by nepřišlo moc, že to vnímáš. Co je? Jsem vypl ten, tu kontrolu prekluzu. A? Dobrý. Nechápu tady ten most, jak to tady co já si pamatuju, co já jezdím. Je prostě v prv, jakoby... Prostě není moc alternativa, jak to udělal to píš. Projekt, co se tam